Hejtman Martin Tesařík a radní Olomouckého kraje navštívili Štembersko. Součástí dvoudenní akce byla diskuze se studenty Štemberského gymnázia, prohlídka bývalého augustiniánského kláštera, setkání se starosty obcí, zástupci podnikatelů, neziskových organizací i návštěva několika významných firem. Výjezdní jednání pořádají krajští radní pravidelně s cílem osobně poznat situaci a problematiku v jednotlivých částech regionu. Město Prostějov zvažuje, zda odstoupí od smlouvy se společností Czechradar. Ta je vlastníkem 11 stacionárních radarů, které jsou rozmístěny ve městě. Měřící zařízení už jsou totiž od loňského roku nefunkční, protože rychlost vozidel nesmí podle zákona měřit soukromá firma. Prostějov ale připravil novou koncepci měření a chtěl by se v této oblasti stát vzorovým městem. Lidé žijící v okolí Přerovského hlavního nádraží se mohou cítit bezpečněji. Městská policie tady posílí výkon svojí služby. Jde o problémovou lokalitu, kde žijí převážně romské rodiny. Zvýšený počet policejních hlídek je preventivním opatřením ke snížení napětí a zvýšení pocitu bezpečí všech obyvatel. Pokud se toto opatření osvědčí, stavy městských policistů se v Přerově do budoucna posílí. Ministerstvo obrany chce zrušit vojenský opravárenský podnik ve Štemberku. V současné době v něm pracuje na 370 zaměstnanců. Ti se obávají, že kvůli chystané privatizaci firmy přijdou o místo. Nového majitele opravárenského podniku chce ministerstvo obrany najít nejpozději do konce roku. Do poloviny října má povodí Moravy dokončit bagrování Plumlovské přehrady na Prostějovsku. Potom přijde na řadu oprava 80 let staré hráze. Revitalizace přehrady bude stát zhruba 110 milionů korun. Rekonstrukce hráze dalších 150. Voda se má do Plumlovské přehrady vrátit na jaře roku 2013. Město Olomouc bude mít podzemní kontejnery na tříděný odpad. Do konce června příštího roku mají být instalovány v centru na území městské památkové rezervace, kde klasické kontejnery být nesmí. Podzemní kontejnery využívají s úspěchem už delší dobu v Uničově a nově také ve Štemberku. Olomouc přijdou zhruba na 3 miliony korun. Město za ně chce využít dotace z evropských fondů. Polámané stromy a stržené střechy. Tak vypadaly oplocany na Prostějovsku, kterými se v polovině srpna přehnala vichřice. Obci se rozhodl pomoci také Olomoucký kraj, který ji zašle 160 tisíc korun. Peníze použijí v oplocanech na likvidaci následků škod a částečně i na pořízení hasičské stříkačky pro mimořádné události. Kuriozní případ se stal policistům v Hranicích na Přerovsku. Opilá žena jim z parkoviště před policejní stanicí ukradla služební vozidlo. V nočních hodinách při odchodu z výslechu sebrala z vrátnice klíče od vozu a prostě odjela. Policisté našli auto odstavené až několik kilometrů za městem. Policejní inspekce teď zjišťuje, zda muži zákona v Hranicích při výkonu služby nějak nepochybili. Ve Štemberku finišuje rekonstrukce autobusového nádraží. Už v listopadu mají začít cestujícím sloužit nová nástupiště, včetně laviček, osvětlení, informačního systému i bezbariérového přístupu. Celkový rozpočet byl 20 milionů korun, z toho 16,5 milionu činili dotace z evropských fondů. Krádeže kanálových poklopů a mříží zaměstnávají šumperskou policii. Z ulic města jich v poslední době zmizelo hned 19. Policie se proto obrací na veřejnost se žádostí o pomoc. Pachatele už způsobili škodu za desítky tisíc korun. Kdo tedy bude svědkem takovéto krádeže, má neprodleně volat městské strážníky nebo policii. V městské galerii v Uničově je k vidění výstava loutek. Vznikla ve spolupráci s Muzeem loutkářství v Krudimi. Nejrůznější marionety, takzvané javajky i klasičtí maňásci přibližují historii i současnost českého loutkového divadla. Výstava je otevřená v průběhu měsíce října. 18. a 22. ji doprovodí loutková divadelní představení. První sněhová nadílka dopadla o víkendu na vrcholky Jeseníků. Na většině míst ale poprašek záhy roztál. Na nejvýše položeném lyžařském středisku Ovčárna bylo sněhu nejvíc, okolo 5 cm. Podle meteorologů není sněžení v této době ničím výjimečným. Pro srovnání, v loňském roce napadl první sníh o týden později.